Bylo to úžasný, jako Zappa byl velmi, velmi tehdy dojatej vlastně. On vlastně už v té době měl vlastně velký problémy s tou vážnou nemocí a on vlastně v té Praze, tehdy, když s náma hrál, tak asi po třech letech vzal poprvé kytaru do ruky. Jo. To byla taková fakt jako úplně silná chvíle pro nás i pro něj. A mně se hrozně líbilo, co tehdy řekl, jako vlastně to bylo k odsunu sovětských vojsk a on tehdy řekl na tom koncertě, jakože naladí svoji kytaru po třech letech, že se s náma zahraje. Teďka už bych ho poznal. A on potom řekl, ale jestli je tady nějaký sovětský voják, tady, že to bylo k odsunu ten koncert pražský byl, tak ať se zatancuje s náma. Jo. To bylo takový silný gesto, takový tý náladě proti, jak se odsouval poslední rusák, že máme skrku, tak se mi to líbilo, jako, jak byl takový jakoby úplně prostě sympatický. No. My jsme s ním potom natáčeli i film Pražáci, tím Pražákům, tím je hej, a byl vždycky milej, usmělej a prostě fakt nádherná vzpomínka. Já jsem se s ním párkrát bavil a prostě to je velký, velký člověk, byl velký člověk, nebo je velký člověk pro mě a panu famózní muzikant, který svou osobitostí překročil všechny žánry. To je velký, velký démon. No. Já budu muset pokročit, ale ještě v jednu otázku, no. O tom zapovím, mě to nedá, posluchači odpustí. Když jste se bavili se Zappou, jako by vůbec čas řešit s ním muziku, nebo kytary, nebo na tom O kytarách jsme se nebavili, no. Ono to spíš bylo takový, jsem byli potom na společném obědě a bylo takový přátelský povídání, hlavně o tom, i o nás, jako co se tady děje, jo. A on byl evidentně jako hrozně dojatej z toho, kolik má tady fanoušků. On sem přijel a to vlastně byl přivítán jak prezident, jo. Prostě hala burácející, když vstoupil. Fakt byl hrozně to bylo pro mě silný. Jo. A bavili jsme se prostě o věcech jako obecně, jo. Nebylo to nějaké, my jsme probíjali kytary. Jo. O revoluci a o tom, co se děje a tak. A on, že jo, on se znal s Michalem Kocábem ještě z dřívejška, právě Michal se tehdy k němu nějak dostal s Oskarem Petrem, že jo. A on dokonce nám sestřihal jeden klip výběrovský, udělal tam na písničku Člověk bez talentů, udělal tehdy, že jo. A Michal potom vlastně s ním udržoval vztah a s mladým jeho synem.